jestli to ten, co má valetu Izar, vale bady, jo, ne? Ty kunda, vystřel! No jo, ten na tři mapy to teda nevypadá. Kolik to je? Že na streamu je boost banda. Že co? Tam mi se ukázal, že na streamu je, ale streamuješ. On dostal ban, vole. Tam je tak mrtva, že už ani neukázal, že streamuješ. Já ještě roba. To je kvůli veletové. No jako, ten heroik je ničí, te piče. To je jedna. No killče, takhle půjde do píče. Že nevělo upozornění, že streamu Percivala. Mě jedna vyjelo. No já vím no, protože tady byla taky 3 minuty, třeba nikdo nebyl, vole. Možná bychom si to sledovat právě. Come on, na to jít do píči. Aha. Já se tady s tím seru jak čurák, vole, má jedno. Ale co tak tady slyším, vole, slyším správně, pana Chladívka? No, ty koko, ty jsi zase umřeš. Brácho. Zabil si to G-ho, vole. Za to se tě třeba Max najde. To je další kladivo. Ty máš Aralis? Jo. Vole, na to se znám to. Kalo má kalorexe. Kolik dáme ten slurp, vole? Nevím, tam leží týpci. Týpci jsem kanc. Kde? Dělej, do útoku, co za tím šutrám. Jste já. Jo. Ahy. No tak to je dobré, tak to je. Dobrý nájezd, ty píšo, ty kokote, vole. Aha, čísilko sem, čísilko tam. Jo, typem byl doslova na one shot. Ale moc tam nenasypalo, vole, no. A jak svělou tam Thunder, to už půjde sama, vole, že? Nahit, nahit! Jako nevím, proč tohle děláš vel, tak ty jsi stejně jak já ty čuráku. Ale. A tady mluv. Tady mluv. Tady mluv. Tady mluv. Tady mluv. Kamo, ice is life. Šedesát, vole, zlatý. Ty pičo, jsem nahej, dal on taky. Teda nevím, krekl jsem. Mude, nemůžeš se prosím uklidnit. Chyla se u mě. Že co? Se můžeš prosím uklidnit. Já? Ano, to je. Ticho, spíš kratitel by se měl uklidnit. No píč, buď vrda, ty možná nejsi mrdá. Ne, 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 ne. Aha, to víš, že vole. Ahaha. Já mám za to tam trvo. Počkej, to už je po druhý, vole. Počítám správně. Po druhý to robíš píču, vole, jenom mě tradenáš. To snad ne, vole, tohle. On nemá za to tam drala, vole. To jenom mi dá ale zahrek. Ale tady je. Držu bušašku. Malušký. Ale tohle si vezmu. Píče, na vás syru. Kámo, pili ho poklad, já pro něj chci jít, vole. Vyjdem. Ha, forecast. Dobrý, jak tam dělat bejsku. Další zóna je tady. Já jsem jde se střílelo. Jo, tady je, u mě. SVčka. Pojď za mnou. Ale pane, už se slyším. To blíží. Ale. Cíle.
Já už tam letím. Já tam jumpnu, vole. Ale já tam nechci, tam není zóna, vole. Když ty jinak nedáš. 40. Pat. Bez ďák, vole, to je taky český nule. Ty jsi tam Virgins? No. Aha. Točak. Cože? Za to se. Dobrý, dík, bus bandá. Happy, vole, to vždycky podržíš, tak jsi na mě šech. To je jasný. Černá huba, hoďa vždycky. Kamo, to je? It's a joke. Storma, storma! Oh, full piece, Virgin! Byl jsem odbrá, chladina. Ježíš, dva u mě v boxu. Dobrý, že jo? Mám high. Mám high, mám high, mám high. Mě jeden dostal za 100. A zahadil jsem big, vole, kurva. Už tam máš biga? Ticho, ne, nemám. Mám jenom mint. Nice, lovely. 35? No to víš, že jo, ale exploit 0. Ah! Oh! Ty vole, ten ne. Jsou to načel. Mámo! Nice. Jeho maso to udrž. Kámo, ty dvě kundy pořád žijou, ale. Ty jsou crack deck hodno, kámo. Dělej. Žubu, vole. Dostal 180 fialová. Tok! U mě! Dobrá, no to 30, ježiši Maria, vole, se kámo, tíkáš, vole, kámo, tíkáš. A zlatá fitmanovka. Můžeme si ten splash ještě? Jo. Jako je dal 180 beam, vole, no, potom šla bocovat. Oh my fucking god! Je před mojí držkou, já? Kam? No? Jo, ne? Co je? Dal jsem mu shitor! No, dal jsem mu totální bullet Virginovi, tak jako. Hej, mám tam noklýho někde, busta. Já splashe. Počkej, já tady mám noklýho. Ono resl, ty pičo, tě bodal. Počkej, držím, mám to. Dal jsem. Čekl, kot, mážo, mážo. Mám někde ten druhý, ale pičo. Máš nechat ty splashe už, ty kurvo, vole. Tu píči, že ho vysaješ, vole, instantně. Já si dobírám, ne? O, počkej, tady dupl, pushy. Přesně vedle. Kam je někde stepl, stepl kolem nás někde. Vidím ho. Jo, vidím ho, vole. Říkám, že stepl vedle nás, ty čuráku. Vidíš to? Ježišmarja. Jsi musel být von, vole, ne? Já vím. Na tom pinku jsou, na tvém. A tady vole, před náma doslova. To je on možná, actually. Violeta, incident, hovna. Nice. Hovna zničená, takzvaně. Týpek v Niku Fox, vole, to jasný, že prostě bude mimo. V tom buči jsou podle mě. Nejsou. Jem mě, jem mě. Posta- duo, duo, je to duo.
Pojebaná prda s Danger Heroem, vole. Ježiš, ty piče, já jsem jinde, kámo.